opatrně, aby se my nám něco nestalo. Jsme se rozhodli, že budeme spát na zahrádce v sobotu. A je to pravda, koukněte se. Taková hluboká noc. A víš co? Ne, teď já jsem to nedořekl. No, řekni. Už je večer. Takže, už je velká noc. Už máme aj po oslavě. Takže a co jsme slavili všechno ještě? Slavili jsme všechno ještě možná za můj svátek. Ano, ty jsi sváteček, ty jsi, jak se jmenuješ? Honza. O Honza, máš hezký jméno, že? Takže. A teď jdeme zapálit prskavky. Ještě se ale to jsem říkal já. Jo, a Dianko, co jdeš dělat teďka? My teď zapálíme prskavky a já mám žlutý a ty. A ty. Ty jsou nejpěknější. A taky hlavně. To je hvězda. Já si udělám sluníčko, tak. Ty, oni jsou Vánoce, jako? Ne. Já nemyslím na Dianku, kdyby náhodou. To je hezký. A Honzik teďka má určitě nějakou nebezpečnou. No, nebezpečná, správně. Modrá, no. Oh. Hlavně nemyslím na Dianku, ano, do vzduchu můžeš, tak, do vzduchu. Ne, já mám to nejhezčí. Ty máš nejhezčí. Honzo, to je dýmu? Já mám to nejhezčí. To je fakt v pohodě. Mhm. Já mám na Dianku, Honzik, Honzik si pamatoval. Ty vole, to je kouře tady. Hele, máme, já jí mám nejhezčí prskavku. Mhm. Jdou vězdy. Ale víte co? Jdeme půjde se mi tak, já jsem ho zapálil. Já jsem ho zapálil. Pojď to tady na zem někam. Ne, to radši hodím tam, aby to... Ne, hoď to tady na zem, ráno to pouklíme. Ano tak. Ale já jsem zapálil ten polystyrem. Já vím, protože to hoří, Honzi. Ještě jednu zapálím odrou, jo? Ale musíš mi vždycky odtělat. Dianko, až to přestane... To, tak to polož opatrně, jo, nešahy na to pak. Máš jakou, Honzi, teď? Modrou zase, a potom budu zelenou. A myslím od sebe, nesmíš na to, a Dianko, ještě tobě jednu žlutou, jo, Iciu? Kde to je? A ty máš krát, to bude dělat úplně nejvící, kde? No, ty chceš zapalit trávník? Nádhera, úplně krása, hezký to je moc. A hele, já mám znova další. Počkej, já jsem jen... To je zelený, jo? Jo. A to tuto... Půjde, já ti to vytáhnu z toho. Ať to nepoláme, máte... Ale teď asi všechny se koukají z okna a myslí, že jsou, teď nám jsou Vánoce. Vánoce, že? Prskavky se zapalují vždycky na Štědrý den, že? To je ta nejbezpečnější. Nejnebezpečnější. To je zelená. Tak pojď, Honzi. Didi, tak ty běž dál, ať ti nikdo neublíží. Co ti má mami nakreslit princeznu? Zkus nakreslit princeznu a pak Olafa. Ale ne tady tuhle, to se mi bude líp tady tu. To je světla najednou, že? Mega. A já si taky tak dělám. Didi, to je nebezpečný. Honzi, ale od nás dál. Jaký plamen? Ne, jako už to tam nechej, to uklidíme ráno, víš? Tak, Honziko, ještě ty máš ještě jednu zelenou? Jo. Ale je to horký. Tak ještě Dianko, ještě žlutou to vydám, ale ano? Ještě dáme žlutou? Honzi, kupuje Diance žlutou, Didi. Honzi, kupuje Diance žlutou. Ale ona bude mít třetí. Ne, ona ať má bezpečnou, protože ty jsou nejlepší, že Didi? Ty dělají úplně hvězdičky, že? Já. Ale ona má třetí. Honzičku, však ty už měl taky tři. Honzi, ona má třetí nebo třetí? Honzi, pojď teda, Didi, pojď za mnou. Já ti udám, pojď. Však ale tady si to chyť na konci. Tak, já ti to zapálím, neboj. Ty žlutý jsou nejkrásnější, že? Jo, a mně se líbil. Ty žlutý jsou nejpěknější, že? Jo. A chytni si to dál, Dianko, jo? No, ještě kousíček potřebuji. Já to zkusím zapálit. Tak. Takhle to drž, tak no. Ne, to nemůžu, protože... Pojď, já ti to zapálím, Honzi, tu zelenou. Já bych jsem zapálila, já to boj.
To je první noc na chaloupce, jo? Jsem jsou Vánoce nebo Silvestru. Hele, je hluboká noc a zítra jedeme do akvaparku. To se vám bude stávat fakt hezky, protože chci vyjet brzo. On si zamával, ty vole. On zamával zelenou. Nemysl na Diánku, jsem říkal Honzo. Diánka má krásné hvězdičky z toho, že? Já si tady zapálím plamínek. Ale vidíš ty zelený a modrý brutálita, že? Mm-hmm. Je nebezpečný, jak si nějak prodává. Pozor, neboj, Honzi. Já čekám, až to bude plamen. Víš, a Diánka ještě jí to hodně. To je všecko bylo z těch zelených a modrých. Mhm, však jo. Jinak ty Dianka, ty žlutý úplně nádherný. Ty úplně ty... Jak jsem to měla na zemi, tak hlava jak vidíš. A tma. Co tady bylo, se bojí, co to tady teď bylo, co tady bylo? Kde? Šet. Jezus, bylo slyšet. Rychle zavři branku radši, zavři ne, tam branku. Ne, já tam nejdu, běž tam ty. Tak jo, já se taky bojím.